čtyři kousky se Máček balí, kámo, to je prostě bolec. 13 máček. Já prostě balí, bolec. Ale on tady
tady tam vzal už do části. No, jdu, jdu. Večer zakalíme a večer večer. A dáme těstovejky, vole. Těstovejky. Upálím jim stále. Já se sadím s Matým bokem, hoši, mu dám gol. Nebo ne. Yeah.
Jestli mám novou taktiku. Ne. Když chytnu míče, jo. Tak všichni půjdete před bránu a já tam hodně. Hej, ale ten bio byl dobrý, já nevěděl. No kor, byť si tam taky dobře hodil. Jo, jsme taky. Nebo taky. My ještě má to nož. Thank you.